Víš, proč to máš vzít, jo? Tady kovový trámy. Jo, jo, jo. A potom tady dvě betonové banány. Jo. Desky, desky. Banány. Aha, já mám vzít, ty máš vzít, jo, a já mám vzít desky, pozor. Jo, ty máš vzít desky, já mám vzít panely. Dva, čtyři. Já beru na rozdělenou smyčku panely, to jsou ty dva krátký, na jednu aha, pozicu. Aha, aha, aha. A beru trajkovový trámy. Tak já doufám, že tady jsou ty desky. Jo, jsou jo, tady. Dobrý, tak to jsem nevěděl, ty. Ale jsou na dvě pozice jedny. Jo, jo, jo. Takže potřebuješ dvoje, takže to máš na čtyři pozice. Jo, jo, jo. Jo, a pak vezmu ty nákladní kontejnery a to mám na další dvě. Mě tam to auto už asi nedojede. Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry SnowRunner, zdravím všechny řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série SnowRunner tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, díky za komentáře. Jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. No a máme tady pokračování, minule jsme s eFox vezli věci do první věže a dneska si dáme druhou věž. Zase jedeme dvěma femama a máme tady ty výborný přívěsy s rampama a zase bychom dneska chtěli odvést dohromady 16 pozic nákladu. Mělo by to jít úplně na pohodu, takže i Fox už jela pro věci, které budou potřeba jak na dvě věže, tak jak se jmenuje ten druhý úkol tu? Rozdělená smyčka dvě. A rozdělená smyčka dvě, takže to dneska uděláme dvě věže dvě a rozdělenou smyčku dvě. Tak, mě to jede jak pokakaný. To dotankuj. No, tak mám 253, to já mám paliva dost. Tak, tady se otočím, nevím, co mi tady toto... A kašlu na ten úkol. Já se otáčím. Tak, tady. Tak, já jsem tu a mám vzít teda. Máme to nový desky. Jo, a nákladní kontejner dvakrát. Nákladní kontejner jeden, druhý. A betonový desky jedny, druhý. Tak, já jsem naložený. Já teďka beru tři krátkový trámy. Tak, já si tady tak jako odjedu. Ti tady udělám prostor. Takže tentokrát pojedu první. A... Můžeš do toho mluvit hlasitě i z toho mikrofonu. Jo, já se nevytočím. No dobrý, vytočila jsem se. Tady teďka zase se musím vyhnout tomu bagru. Tak, ten bagr je tady dobře daný ve vjezdu, to je hrozný. Takže, to já tady jsou a podívám se, tady je ještě potom... Kolem se toč, to nic. Statický tlak. Více frezové. Jo, tyhle vidle. To čerpadlo dnes není tak velký, to je na dvě pozice jenom. No a jsou čtyři. No. Možná jednoho Fema s přívěsem, no. Jo, jo, tak to je na jednoho Fema s přívěsem, jo. Statický tlak, vyčerpání. Jo. Jeden srub, dvoje kovový trámy, takže to je tady. Toto, jo, toto je zase na jiné mapě, na suchu, jo, a sem se vezou taky, hele, to bychom pak mohli udělat ještě, tady se veze voda. Taky voda, jo, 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 člověče. To, ty jsi jako dělal v minulý epizodě ten, nevím, jak se to jmenovalo, jít s proudem, tak se ti otevřely tři vodní stanice, takže ten moment se to otevřelo, ten úkol. Jo, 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 ale to se tady ta voda se tady veze z potrubí u přehrady, to se otevřelo, protože jsem udělal to minule, jo. Jo, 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 máš pravdu. Takže vidoucí oko. Jo, to je tam z vrchu.
Ztráty a nálezy. Jo, to je tady toto, no. Další věže. Seismický. To jsou seismický. Jo. Monitoring vody. To je na Borové zátoce, tak to je v pohodě. Tak, vidím, že už se blížíš. Tak já můžu tady s tímto... Ty boje taky vypadají na ten monitoring vody, ty taky vypadají zajímavě, ty boje. Tak tady toto auto já snad asi nevezmu. Jsi tady někde? No, tak to jo, budu ty už muset... jsi tam nachystaný. Au. To budu muset vzít to auto úplně jinak. Jaj, já jsem tady narvala to do toho. Do tý zdi a odpojil jsem mě ten přívěs. Tak, takže... Toto vrátit, tak... Tak, toto přísné. Tak tady musím teda nastavit jiný skladiště. Jo, toto chci, jasně, opustit garáž. Tak, s tímto odjíždím. Tak, já beru teda dvě betonové panely, jo, a ty máš všechno, no. Jo, já mám všecko, já už tady chystám auta na další úkoly, což budou hasičský auta. Tak, já to tady mám připravený a... Tady přijíždím. Tak, já jdu zpátky do toho auta. Už tě vidím. Oj. Betonové panely. Dvakrát betonové panely a... Teď jdeme na tu rozdívanou smyčku, tam já postavím ten most a my přes ten most můžeme přejet a pokračovat dál do toho. Jo, takže tam se my se tam pak musíme vyměnit, ty mě pak musíš někde časem předjet. No, jo. Tak tam stejně zas budeme dočerpávat z toho, toho Kenworta. Tak tam no, já ti pak... Už máme jenom 150 litrů, to tam ale už máš na střeše. No, to jo. No, tak to je. Taky se tomu mimo Femovi moc nechce. No, musím říct, jakože jako toto v jednom vlastně, tak to je jako furt ježdění to stejný jako dokola, jo. Pořád to dokola. To je prostě ty dva úkoly, ty dvě věže, poprvé a podruhé, to jsou jako úplně stejný úkoly. Stejně jak to tvoje rozdělená smyčka, jo. Jo, ta rozdělená smyčka je úplně to stejný. Takže to je prostě jako, no, tady takový teda musím říct trošku... No, tak jako rozdělenou smyčku ještě oba dva úkoly dáš v jednom, protože to máš na no to jo. 4 pozice jeden úkol, 4 pozice druhý úkol, tak tam máš jednoho Fema a s tím blbým přívěsem. No a ty dvě věže už neodvezeš jako v jednom. Ne, na jednom. Mě to nechce jet, to auto. To už jako v jednom neodvezeš ty dvě věže. Jsi tam bude něco sprajclat. To má tak maličký kolečka, že ten maličký kolečka nechcou ten šutírek přejet prostě. Pak to je nejvíc, nejvíc blbej přívěs, co jsem mohli dát. No ale zase odveze ty těch 4 pozice, no. No jo, a teď se nechytnu toho stromečku, jo, vůbec. Já jedu teda, hud. Tak. Dobrý, už jedu. Už jsem se tady vymotala. Tak. Jak jsi na tom? Jedu, už jedu. A já už jsem skoro u garáže. Já jsem ještě nejsem v garáži, já jsem jo a teďka tam tu bažinu, ten kopeček na začátku. Já jsem to teda celý jel na diferenciál.
L2, L plus diferenciál. A na pohodu. Až teďka mě to chciplo. Nevím proč, ale... Tak, tady si jako dotankuju. To tady je dobře danej ten Kenworth, tyjo. To tady zrovna teda mohli postavit jako tu čerpací stanici, když my si tady tak dáváme to Kenwortha. Musím dotankovat, protože já tam nějak nedojedu. Dotankovat. Počkej, do auta, do FEMA. Tak. Tak, tady ti dám prostor, ať mě můžeš předjet. Tak, já jsem tady mezi tím připravil dvě auta na vodu, skočím zpátky do FEMA, jsi dotankovaná? Jo, ale momentálně Kenworth nemá jediný přístroj, nemá. Jediný litr už. Jo, to nevadí. Tak, jedu první, jo? Jo, já čekám, až mě přijedeš a pojedu za tebou. Tak, takže dneska dáme zase dva úkoly. A dáme ještě, hele, uvidím, dáme dva asi. Tam bychom ještě bychom mohli tu vodu rozvozit, hele. Ještě rozvozíme pak tu vodu. To bude ještě uděláme, hele, ten rozvoz té vody. To dáme ještě v této epizodě, to nám úplně pěkně vyjde. Už Maria. Tady toto prostě by měli udělat, jako ani by to neměly být úkoly, měly by to být takový nezávislý aktivity, kdo by chtěl, by si to udělal, když by semka třeba navezli, já nevím, 5 kovových trámů, tak by se to tady jako zadělalo a mohla by se jezdit po silnici a prostě toto a nemusel by to být úkol, bylo by to vyloženě na každým, kdo by chtěl, tak by si to udělal, kdo by nechtěl, tak by si to neudělal, jo. Protože to je takový už potom jako zdlouhavý, když to tady jedeš 10krát, tak to mě toto, tady bych já ještě, no já bych tady právě udělal, že by to nebyl úkol, do ničeho by se ti to nepočítalo, ale když by sem snavozila 5krátkový trámy, tak by se ti z toho stala normální silnice, třeba, jo. A bylo by to na každým, jestli si to tam zaveze, jestli to ještě obětuje nebo ne, no. Já bych si to tam navozil. Oni by se to tam všichni teda navozili, jo, protože všichni by to chtěli mít co grunt celý hotový, jako jo. Takže... Jedeš? Jedu, já jsem tam... Krása. Než ty to tam spravíš, tak já tam dojedu. Teď tě vidím, že odbočuješ do toho na mostek. No, teď tě tady vidím. Tak. A tady jedem rovně, že jo? Tak, takže tady to... To je krásno, tady... Z mýho pohledu to tady vypadalo hodně napínavě. Z mýho pohledu jedeš tak, že to přední kolečko toho návěsu táhneš jako ve vzduchu. Tak, opravdu, jo. No. Jo. Tak. Takže 10 350 peněz a 1020 expu a jdem dál. Tak, počkej. Já se zastavím. Já musím zaktivovat ten úkol.
Dvě věže, tady zajedeme, jo, teď se nám tam pojede dobře, tady jsme to upravili, takže už to tady celý je zezadu, sízdí, nevím, jestli to ještě k něčemu bude. Tady byla dokonce čerpací stanice, to jsem úplně přehlídl. Ty kráso, tam pěkně, pěkně tančíš. To je hrozný auto. Jak to má vepředu ten klop, tak to normálně jenom se dotkneš toho joysticku a ono to zatočí prostě úplně to auto. Tak jedem. Některý auta musíš ten joystick úplně prostě zmáčknout, aby se vůbec otočil. A tady toto, se toho jenom dotkneš. No a to citlivý řízení. A to najednou jede úplně někam jinam. Citlivý řízení, já to říkám. Tady já Tak a teď předpokládám, že se tady začne kouřit už z té elektrárny. Jako zajímavý je, že elektrárna je na jedné mapě a chladicí věže jsou jako na druhé, jo. To mně přijde teda jako hodně zvláštní. Tak. Tak já se zkusím tady protáhnout takhle. Tak počkej. Jeden, dva. Jeden, dva. Takže staví se ta druhá věž, OK. Tak, hladicí věže jsou postavené. 18 950 peněz, a to je celkem dost. 2190 expů, kolik to je? 44 úkolů, 47%. Hele, takže odvezeme auta zpátky minimálně k tomu mostku, jestli se tady ví to. A ještě rozvezeme vodu s těma automa, co jsem připravil. Jo. Tak. Počkej, vytočíš. Jo, pojedu tady, hele, takhle, s tou druhou stranou se vrátíme, jo. Nic nevezeme, takže to je jedno. Ty prodejně přivěšu, jo? No toto, hele, toto odvezem, hele, toto, jako, toto zavezeme minimálně ke garáži. Možná, jo, hele, zajedeme. Hele, možná tady to auto můžeš nechat. Nech ho tady, to jedno, a já to druhý odvezu. Nech ho tady, to se nestratí, když by bylo potřeba jet někde dolů. Jako, to se jako nestratí, s tímto já odjedu. A počkej. Tímto já dojedu ke garáži. Nebo ke garáži, aspoň tady někde na mostek. A ještě uděláme v rámci té druhé epizody rozvoz té vody. No dívej se, tak minule jsme splnili 3, tady splníme taky 3, to je 6 úkolů, tyjo, to. To je jako super. Kolik má to auto? No a ten, to velký auto má 2200, ten Derry Special, a ten 2200 by měl. 2200. A ten druhý má jenom 1800. Nás čeká ještě jeden úkol, dáme si na suchu, tady jsme trošku válčili s těma vodama, ale zdá se, že máme všech 5700 litrů, co máme sebou mít. Trošku jsme se v tom nezorientovali, ale hele, máme 5700 litrů a na suchu dvě ještě teďka dáme. Tak jeď, já pojedu za tak, tebou. Tak já si počkej, já si tady naznačku, kde je ta odbočka. Nás čekají celkem druhý vodojem, první vodojem a městská vodní nádrž. Tak snad to tam bude nějak dobře průjezdný. Jo, tady se to odbočuje doprava, tady takhle. Tak. Jo.
Teď bych tam měla trefit. Jeden. Tak jeď, já jedu za tebou. A jedu. To je zase ten bugger samozřejmě. Tak jeď, kámo, ten můj. Tak já nejedu tak rychle přes to. Jaj. Já si ještě budu i dotankovávat. Ok, tady počkám. No jeď, já tě dojedu na nějaké té křižovky. Já tady zase koukám na tebe dozadu, zase jdu úplně moc. Na mě nekoukej, koukej dopředu. Já si tady od toho... Na tanku, jeď do toho Kenworth. Jedu, ono se tomu nechce, já jsem to zase pustila. No já jak to držím to tlačítko, tak já ho potom nevědomky jako uvolním a on zase nejede, že jo? Tak, počkej. Do tak, jedem. Až dotankovaný, jo? Jo. Na to, že toto je jako vyprošťovací jasický auto, tak mám pocit, že tě tlačím jako, jo. Tady doprava, ne? Jo. To je v té bažině, mě to zase nepojede. Tak, zaber. A tady už mě to jede trošku hůř. Hele, ty to budeš vykládat u té poslední stanice, takže ty jedeš rovnou, já nevím kolik je tam toho, počkej, tady to vidím, na městským 2.7, takže tam stejně musíme dojet oba dva, to mají dobře vymyšlený. Takže ty no, to... Proto je lepší jet takhle, protože to postupně vyložíš a nakonec si toto... Ty to vyložíš všecko až na to městský vodní nádrži, jo? Jo. Tak jako ono je to technicky za to jedno, že jo? Technicky je to jedno, ale jinak je to... Krása. Je to dvojí proto, že už bys tam potom měla zbytečně na ty další. Jo. Chápu. Takhle já si to budu postupně vykládat a budu lehčí a lehčí. Takže... A jedeš nebo jo? Jedu, ale tak mě to prostě tady jako... Jak jsi říkal, že mě tlačíš, tak teď já na tebe čekám. Tak teď jsem málem to převrátil. Jo, ty jdeš tady s tím banditkem. Jasně. Jedu, jeď. Jo, já jsem tady. Mě to zase musí rozjet. Tady už jako předjíždím. Já jedu na to háčko, to tvoje na háčko totiž nejede. Nejede, no, to jsem zkoušel už. No, a mě to jede na to háčko, takže vlastně, a tady už teda, já musím jet jako zleva, tady přes pole. Tady máš, ale kam jedeš? A jo. Tady jedeš. Já vidím. Na to, že chceš jet přes pole, tak jedeš sem. Tak, tady takhle pěkně vykládám. Tak, přívěz s vodní cisternou. Tak, tady mám dát... Počkej, musím se podívat. No, tak to teda vodojem. Přívěz, tak to je tady toto. Vodojemu, jo takhle, pozor, počkej, jo, teď jsem se v tom nezorientoval. Takže... Jo, takže to je vyřešený. Mhm, nezalo to. Takže jo. Jedem teďka na druhý. To jsem se v tom teda trošku teďka jako...
nezorientoval, ale je OK. Ty musíš nějak otočit. Jo, jsem otočený raz, no tak ježišmarja. Já jedu. No, mě to zase nepojede tady do parky. Jo, a tady tento jede dobře. Čekej. Já nemůžu, protože jedu na háčko. No jo. Co to je za vyprošťovací vozidlo, jako? To ještě vypadá, že já to budu muset vyprošťovat. Vyprošťovací vozidlo na dvě věci. No tak, oni asi jako cílem vyprošťovacích vozidel asi teda není jezdit rychle, to přiznávám jako. Tak tady to nesmím přejet. Au, teď jsem nejela na plutek, ale mě to odhodilo, tak jako... Vyprošťovací vozidlo. Vyprošťovací vozidlo nejede na plotek a odhodilo to. Tak pozor, tady budu vykládat, jo? Já ti mezi tím dojedu. Tak. Co toto je za blbost? Tak, hops. Dětičíc. Jo. Tak. A teď jdeme k poslední. To je na té farmě to. A tam je potřeba 2.7. Tak. A jedu. A lup ho. Závody. Ups. No, tady to nejprve před tu bažinu. Jako... V konečným důsledku teda, jako ten tvůj, jak zajede do té bažiny, tak to je, no, jako... Vyprošťovací vodlo jako se chytá jako o mě, jo? No jasně, tak to už je hodně, to je hodně smutný, jako... Když se to vyprošťovací vozidlo musí vyprošťovat. Tak, tady takhle. Jak ti to skáče, ta cisterna? Jo, já doufám, že jedu dobře. No jen, že když se za mě takhle přitahuješ, tak já to poznám, to že nejde. To nejede, jo. To má blbý, mě to nejede, ale... Jsem se chytla o stromeček místo o tvojí cisternu, výborně. Tak, tady to je, jo, to jedem tady k tomu, já už to vidím, to ani nemusím koukat, kde je ten trigger, ale mně to jasný. Tak jsou tady. Že nakonec bandita rychlejší. Kdo z koho, bandita nebo Derry Special? Tak, nevím, kde to tady... Jo, počkej, to je... Na druhé straně. Ne, jdeš blbě. Jo, počkej, jde. Tady. Jo. Tak za tebou. Jen jde. Tady, já už tam jedu. Tady, před tím barákem. Tady jo. U toho sena. Aha. Tak to nevím, jestli se tady vytočím. Zaber. No tady jsem se teda dostal do pěkné šlamastiky. Jo, brož. Tak, ty jsi to tam dala, takže chybí 500, jo? Tyjo. Jestli se tady toto vytočí. Ty kráso. Tak. Co tam? Počkej. Do čeho jsem to dal? Do vody, mohl to chceš dát. No já to nemám nikde. Co? Já jsem ho vypustil. Yeah. Ježíš, toto je tak nepřirozený. Ty kráso, já jsem si říkal, kam mě ta voda šla. A ty už nemáš nic? Ne. Jejda, mané. No tak to mě teďka nenapadlo, kam to dávám. Ty kráso. Já ani nevím, jak se dá ta voda vypustit. No tak já jsem to taky nevěděl, že jde vypustit. No jde to. No to jsem věděla, že jde vypustit, ale nevím, jak se to dělá, že se vypouští. No. Já nevím. A nemáš ji v sobě náhodou? Nemám. Proč bych ho měla v sobě? Máš prázdno, jo? Jo? Takže a kde to tady je... máš nabídku vypustit vodu? No, já nevím. Odpojit.
Protože já tady na tom triggeru jako jediný, co mám za nabídku, je přijde s vodní cisternou, hasičská cisterna a vodojem. Počkej. Takže já dám. No tak se musíme ještě jednou. Počkej, já se teďka dívám. Tak hele, vidíš tady, já jdu jenom rychle pro tu vodu. Já tam zajedu. Raz, dva, to je raz, dva za minutku. Já to tady naberu. To je teda divný, hele. To jsem jako nepochopil. To je prostě, já se neorientuju, kde to... A nedal jsi to do té cisterny? Ne, já ji mám prázdnou právě. Já tu cisternu mám prázdnou. Hele, vydrž, já jsem za 5 minut tam. To tam pěkně ukončíme a hotovo. Viděl jsi, že tady tento jako valí. To půjde. Nevím, co ti mám na to říct, prostě jsem ji někde vypustil. Tu vodu. A tady teďka, hlavně nevím, jestli tady vůbec ta voda teda bude, jo, jako. Jo. To jsem zmatenej tady z toho teda jak Goro před Tokiem. Já se pak podívám na ten záznam a řeknu ti, kde jsi to vypustil. Ale já tady jako žádný tlačítko ani v menu, ani já tady prostě... nemám žádný tlačítko vypustit. Aha, je tady ta voda, to jsem se tady špatně zorientoval, dobře. Tak tady ta voda fakt jako je, no tak dobře, no a kam jsem ji dál teda? Já ti to hnedka ukážu, jak bude. Hele, já ti to ukážu, jak jde vypustit, jo. No tady nejde vypustit. Tady teda je dost, to jsem se tady jako zamotal do toho, to jsem si tady jako... Já to plně... nemám ani v menu, já tady mám dotankovat a ne, právě já přečerpat. Jsem tam neměl žádný menu, schválně ti řeknu, no, co já to jsem... Jo. Klidu, ale nekřič na mě. Nekřičím. No. Já jsem myslela, že třeba jako v menu, jak se otvírají, jak se dáváš tam dotankovat, že byste skvěl. Ne, tam není, ne. To je v tom, v té nabídce, když dotankováváš, tak tam prostě, tam nebylo asi nic a já jsem to asi vypustil ven, nebo nedokážu se představit. No, tak tu vodu nemám, že jo, a měl jsem ju. Takže jsem musel vypustit ven. No tak hele, já jsem tam za 5 minut. Háčko a jedu. A tak tady ještě háčko, ne? Tak pozor, teď jsou už v garáže. Tak doufám, že tady nikde nespadnu, jak spěchám. No, jako auto jede dobře, ale tady když zajde do toho bahna, tak na prd. A už se chytlo. Tady bude další bahno a pak už to povolí. Tady vezmu takhle, jo. No tak možná, jak spěchám, tak to ještě někde vyklopím, ale... už jedu. Tak, teď se podívám, jak se to dá vylít. Ty kráso. Dobrý? Jo. Naštěstí dobrý. Tak, hele, teď se musím teda pořádně zorientovat. Toto. Vodojem. Jo, hotovo. Nevím, jak se to dalo vylít, jako. Každopádně 18 250 peněz, 2300 expů, tak nedá se s tím teďka nic udělat. A 48%, 45 ze 107, hele, to bude za 2% a už to bude půlka.
Chybí mě dvě odemčený vyhlídkový věže, to budou tady na té mapě. To jedna je úkolová. Jo, jo, jo. A ta dva nevím. Nějaký vylepšení. Dobrý, hele, takže dneska jsem zase trošku postoupil. No, hele, uvidíme. Tak zas někdy příště zpátky na trať, jo, tak to je nádherný. Dvakrát srub, dvakrát kový trámy, čtyřikrát náhradní díly, tak někdy příště. Tak jeď a pojedu za tebou. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando.